Takže můžeme začít, jo? Jasně. Tak čaute všichni, to jsem já, Vova, a dneska nejsem sám, dneska mám Tariho. Čus! A Hanziho. Čauky, to jsem já. A teď budeme odpovídat na vaše otázky, které jste mi napsali na Instagram. Chlupatá popice! Sorry. Jste ready? Jo, jak svině. Já se těším, na co se ptají tví fanoušci tebe a nás. Tak jdeme na to. A nemohli by se ptát aj tady tohle hambuláka? Tej se. Dobře, tak aspoň první otázka, která navazuje, ne, první a taky navazuje, jak jsme se tři poznali. Tak, kdo chce odpovědět? S tebou, my jsme se poznali tak, na nějakým jako tréninku, já jsem se s tebou... Všichni jakoby dohromady, nebo? No všichni dohromady jsme se poznali jako teď před natáčením. No jasně, no. Jako teď jsme se seznámili. Tak jako to 10 minut zpátky, no. 10 minut zpátky jsme se poznali. Ne, jakoby reálně jsme se znali přes parkour, že jo, a přes náš společný tým, co jsme kdysi měli. Jak si ty spoznal Bobu? My jsme se poznali na jamu asi, ne? Jo, na jamu, na pražském jamu. 10 let zpátky byl parkourový jam v Praze. Byl takový sraz. Počkej, od jakého roku jsi v Česku? Od 2012. Já myslím 2014. Ne, 12. A všichni si mysleli, že 2012 bude konec světa, ale ono to bylo jenom to, že přijel Vova do Česka. On měl zásoby ve sklepě, zásoby konzerv, on tam měl takovou tunu žrádla. Hanzi, jo, reálně se připravili s rodinou na konec světa, to bylo strašně vtipné. Ale počkej, jak jsem poznal tebe ještě jenom. Na tělocvičně, na Balkáně v tělocvičně. Na hrázdi přímo je to. Na hrázdi. Takhle se točil Vova, takhle se točil tady. Čau, jak se jmenuješ, šéfe, jak se jmenuješ? OK, další otázka, která se vztahuje na nás tři, na akom městě se vám páčilo nejvíc? Mně nejvíc Maledivy. Mně se nejvíc, nevím, asi Tajsko bych řekl. Já nevím, jako myslíš, jako jak je to ta otázka? Kde se ti líbilo nejvíc? Jaký místo? Jo, tak já miluju západy slunce a prostě kde jsou krásný západy slunce, kde prostě se cítím nabitej energií, tak to mě prostě baví, to miluju, taky místa mám rád a můžu to být kdekoliv, ale nejkrásnější západy slunce jsem viděl třeba na Santorini, kde jsme ještě viděli krásný západy. Nezáleží na tom, kde jste, ale s kým jste. To bylo deep. Potom to ostatní je prostě třešnička na dortu. To bylo hluboký tohle, toho si musíme dát minutu ticha. Dobrý, tak. Další otázka, jestli nechceme udělat společnou akci v Jump Arena Tábor. To je nějaká reklama, ne? Nepsal to nahoru Vojta? Psal to Vojta! Tak počkej, to není otázka, nechcete udělat nějakou společnou akci. Otázka je, kdo to zaplatí? Geniálně přemýšlí, Hanzi to má prostě pod kloboukem všecko. To by musela akce být třikrát dražší asi v tom případě. Jsme drahý, no. Muselo by se tam jako přihlásit mega ranec lidí. Takže spíš choďte na akce, kde každý máme zvlášť akci. Bude to jistější, že něco takového existuje. A další otázka, která se zajímá hodně diváků, proč se rozpadlo Urban Sense? Jednoduchý, já to můžu říct. Řekni. Měli jsme parkourový tým, fungoval nějakou dobu, ale postupem času každý spíš řešil svoje projekty a nevěnoval tolik času a úsilí do toho týmového ducha, do toho týmového projektu, tak ten tým pak už neměl význam, tak jsme ho rozpustili plus minus. Můžu říct ještě trošičku jinak, že jakýkoliv tým, když funguje nějakým způsobem a když tam je někdo v tom týmu, se tomu moc nevěnuje a je slabší, tak potom jakoby to nefunguje, musí prostě všichni členové toho týmu dávat tomu 100%. Tam je ještě víc faktorů, protože jsme byli studenti tenkrát, takže jsme mohli společně dělat věci, scházet se a bylo to v pohodě, ale v momentě, kdy dostudujete, musíte pracovat a vydělat peníze, tak pak potom některý lidi se nedokázali tím parkourem uživit, takže museli chodit do práce a tím pádem už neměli čas na tým, na parkour a nemohli to dělat. Takže pro nás bylo klíčové, jsme dostudovali, aby jsme se tím mohli živit, ale dokázalo to jenom pár lidí a ostatní ne. Prostě už potom jako ty životní cesty, každý nastartoval jinou životní cestu a nedalo se to. Já jsem potom jako zakladatel to rozpustil, říkám, hele kluci, bylo to super, paráda, rádi vzpomínáme prostě všichni, ale geniální vzpomínky, úžasné nostalgické věci, co jsme zažili, kolik jsme maturáku navštívili, firemních akcí, kde jsme vystupovali. Kolik jsme projeli, ty. Ale byli jsme v Ostravě, ve velké aréně, na firemní akci, kde bylo 6000 lidí nebo kolik tam bylo. Jo, to bylo největší vystoupení. Hele, já vás pozdravuju a v kolik letech jste odcházeli ze střední? Chlupata opice, taky se to... 19 let jsem opouštěl střední. 19? A já jsem z Ruska, my to máme jinak a mi bylo... Kolik mi bylo? 18, jak jsem ukončil školu a máme 11 ročníků. To je střední, tam se to bude jako... To máš tak devítka plus dva střední, jo? Jo. Devítka plus
Já jsem opouštěl střední v momentě, kdy jsem ji dodělal. A bude další strašidelná proskoumovačka? Jo, bude. Proč jste mě ještě nepozvali? Já jsem tě pozval. Vždyť jsi byl ten duch, vole. To nevíš? To jsem nebyl já. Nebyl jsi to ty? A my mysleli, že jo. Tak to byl zvětečný duch. Já myslel, že to byl fake. Vidíš, tam mumie. No i ta mumie. No Hanzi byl ten mumie přece, nebo ne? Byl jsi to ty, že jo? Jako občas mám takový prostě, že nevím, co dělám, ale... Podle mě to byl Hanzi, protože byla taky hubená. A Hanzi je hodně hubený. Já jsem že hodně, jasný. Ta mumie skoro nebyla vidět, ne? Byla tenka. Tak to byla ta. Hele, já bych chtěl natočit 10. díl proskoumávačky, strašidelný, a fakt pozvat si všechny duchy světa. Úplně všechny, aby to strašilo z každého to bychom museli vzít si bohodně česneku. Jo, jako na upíry. Jo. Abyste se potom neobjevili v černých historkách. Úplně jak řekl Amaňák. Tady dva kluci v mrtvý budově předtím ležela mumie. Co se stalo? Natočíme, nebojte ještě mě. A dívejte, kolik dohromady umíte triku? OK, jdeme to spočítat, máte kalkulačku. Já to propočítám. Kámo, to nejde spočítat, kolik umíš triku. Ale jde, počkej. Já ti to spočítám, ale jsme tady tři, vole, každý 356 tisíc, 454. 58 na druhou. Na třetí. Tak nějak. Faktoriál, sinus, kosinus. Normálně prostě. Kvadratická rovnice se na to hodí, hoši. Máte rádi své fanoušky? Moje. My máme fanoušky vůbec. Asi pár lidí už jako na akci přišlo. Samozřejmě, máme rádi své fanoušky. Tak já nechci, abych měl fanoušky, já chci, abych měl prostě lidi, kteří se rádi koukají na moji tvorbu a jsou mi aspoň přes tu obrazovku kamarádama. Protože jakoby, když je někdo jakože influencer nebo youtuber a někdo je fanoušek, tak to smrdí jako nerovnocenností. A ten člověk buď časem, on se s tebe v tobě buď zklame, že mu nedáš to, co chce, a nebo nevím co. Máme rádi naše sledující, tak abych to řekl. Někdy pojedeme do Nitry, máme tam silný fans. Ale napište do komentářů, kdo je ze Slovenska, nás to zajímá. Jo. Mm. Na Slovensku jsou věrní fanoušky. Dobře, jaký je váš koníček kromě natáčení? Tak já mám rád fotbal, mám rád rybaření a snowboarding. Já těch koníčku mám tolik, že musím potřebovat. Já rád prozkoumám všechny možné oblasti v životě. Celý život jsem dělal jenom parkour a byl jsem fakt zaměřený pouze na sport a měl jsem takhle zúžený pohled na svět prostě, ale čím jsem starší, mě zajímá daleko jiné věci, že já jsem se vrhnul do střelby, survival, army, takovéhle věci. Baví mě to, baví mě se rozvíjet ve všech oblastech. Mě se taky baví rozvíjet ve všech oblastech a hodně číst různé informace a vidět ty věci různě poznávat a o vesmíru číst mě taky baví. A čteš to v češtině, v ruštině nebo v češtině? Já to právě čtu, jak se mi to nabídne, tak v tom jazyku to čtu. Takže buď v ruštině, v angličtině, v češtině mi to je úplně. Takže ty jsi multilingvista. Jo. Kočka nebo pes? Kočko, pes. Myslili by vyčkačky. Nejlepší kočky. Je, když pes sežere kočku a ty pak sežereš toho psa. Máš vlastně obě. Okay. Říkám, nejlepší je kočko, pes. Já bych odpověděl králík, Newfie. Jaká je vaše nejoblíbenější písnička? Jašiš, Danza Kuduro. Danza Kuduro. Pustíme? Kolik 4 sekundy. 4 sekundy, tak to bude hodně pomalý. Vypiny. Jak jsem byl malý, moje nejoblíbenější písnička byla Freestyler. Schválně, Freestyler. Jestli znáte Freestyler, napište do komentáře. Vatamata po o. Vatamata po. Neznaj, podle mě, neznaj. Rock the microphone, jsi tam zpíval. Freestyler, matamata po o. Či markerla kaputu. Jaké máte kdo oči? Já mám krásný oči. Já jsem to chtěl říct. To mi říká Stáně, mám krásný oči. Hnědý. Já mám taky hnědý. Já mám všechny barvy dohromady. Hnědý barvy, to jsou dobrý barvy. Kolik máš centimetrů? Centimetr čeho? Já mám třeba, všechny. 172 centimetrů. Chodíte do posilovny? Ne, nechodím, mě to nebaví, jakoby zvedat váhy mě fakt nebaví. Mě to nebaví, ale já chodím, protože to je disciplína. Já chodím do fitka za odměnu. Splním všemu práci, tak do fitka. Kuň nebo osel? No za mě osel, pokud je takový jak ve Shreku. Jo, ten je skvělý, já ho miluju, oslíka. Jak mluví furt, tak takový osel. To je Eddie Murphy, že jo? To je nejlepší, ty jo. Ukecený osel, určitě ukecený osel. Počkej, já vím, já ne, Lipicán. Co je Lipicán? Lipicán. Co je Lipicán? Neznáš koně Lipicán? Neznám ho. Kuň Lipicán. Napište mu do komentáře, co je to Lipicán. A dělejte, prosím. Je to kuň.
Jak dlouho jste většinou na záchodě? Záleží, jestli jdu s mobilem nebo bez. Kolikrát jste se rozsekali? Ty, jako párkrát už jo. Já jsem přetočil double fronta na hlavu přímo, takže jsem, jako hodně jsem si podvrl krční páteř, pak jsem měl naraženou páteř jakoby ze 2,5 metru na beton a zadek jsem spadnul, při prejecu to hodně bolelo, ale nikdy jsem si nezlomil. Ne, tak jenom ty kolena. No. Jenom kolena operovaný. Já měl operovaný kotník. Kdo z vás řídí auto líp? No samozřejmě já, protože, že jo, prostě... Já si myslím, že já teda. Ale já si myslím, že já. Ten se ptá, jestli jsi gay zas. Ne. Já? Na mě? Ne. Je Janko guj? Guj? Počkej, tam je guj, guj. Tam je guj. Chlápek, je to chlápek. Je to chlap, já jsem chlap. Tak, kolik máte parku? Parku? Dvě balení, kámo, já nevím, 12 asi. Kolik je v jednom balení? Vyjde nové video. No zrovna, až se střihám tady to, tak to vyjde. No už to vyšlo. Kdo z vás by raději vylez na Národní divadlo v Praze? Aha, Vova. Ale já jsem tam už byl. Já bych třeba zapálil to Národní divadlo. A teď si vím, že vyjde tohle video, ty v něm řekneš, já bych ho zapálil. Ale kdo to někdo zapálí? A kdo to někdo zapálí a všichni ukážou prstem, ty jsi to byl, ty jsi to řekl. To je žádný. Dobrý, máme rádi pizzu? Jo, ananas na pizzu patří. Já mám rád pizzu. Taky. Já taky no, já mám takovou rád s tou rukolou, jak jsi říkal. Dobře, tak těch otázek máme spoustu a nemůžeme odpovědět na všechno, protože bychom neměli čas jinak. Proto jsme vybrali nejzajímavější otázky podle nás. A podívejte se do popisku, tam najdete odkaz na kluky, ale určitě je sledujte i tak, ale podívejte se tam, najdete všechno, odkazy na e-shopy. A my se s vámi loučíme. Čus, bus, autobus! Čau. Čárek, párek.